Zvídavec Evy Sinkovičové. Všechny zvídavky a zvídavci pozor, je tu další díl a s ním nová zajímavost. Tentokrát na přání posluchačky Sabiny pověřila mě, abych něco zjistila, a tak jsem se do toho pustila. Pojďme na to. Věděli jste, že ještěrky mají schopnost odhodit vlastní ocas? Ale nemějte strach, nejsou pak pozbytek života bez ocasu, naroste jim nový. A proč to ještěrky dělají? Jde o jejich důležitou obranou taktiku. Kromě toho ale využívají taky ochranné zbarvení kůže nebo rychlou strnulost celého těla či bleskový úprk. Pokud ale nic z toho nezabere a predátor je stejně zachytí, odhazují ocas a doufají, že se tím buď vysvobodí ze sevření nebo odpoutají pozornost útočníka. Některé druhy mají dokonce ocas zbarvený daleko výrazněji než zbytek těla, aby upoutal pozornost jako první a ještěrka se tak vyhnula tomu, že ji někdo uchopí za hlavičku nebo trup. Odtrhnutí ocasu ale není u ještěrky jen instinkt a put sebe záchovy. Jde o úkon řízený mozkem. Záleží na podmínkách a na tom, jak ještěrka vyhodnotí situaci. Většinou odvrhne ocas za běhu, aby odpoutala pozornost. Ocásek pak dorůstá někdy měsíc, někdy u větších druhů třeba i rok. Nový ocas vypadá podobně jako původní, ale někdy je vidět odlišné zbarvení nebo zvláštní napojení v místě odtržení. Zajímavostí je, že většina ještěrek, pokud to jde, se vrátí poté, co nebezpečí pomine na místo odtržení a svůj ocas pozře. Sníží se tím energetická ztráta za ztracený ocas. Některé ještěrky si do ocasu ukládají až 60 tukových zásob, takže je to pro ně velká ztráta. A pak třeba produkují méně vajíček, protože spousta energie z jídla jde do růstu nového ocasu. Při dalším odtržení to musí udělat ještěrka blíže k tělu, než byl původní zlom. Tomuto obranému chování se odborně říká autotomie. U ocasu jde konkrétně o kaudální autotomii. Obecně platí, že autotomie se nevyvinula u živočichů, kteří potřebují ocas k uchopování, obraně nebo balancování a pohybu. Zlomení a odvržení ocasu nastává, protože ještěrka prudce stáhne ocasní svaly. Ocas sebou občas ještě po utržení chvíli mrská, jak se svaly uvolňují. I díky prudkému stažení svalů nepřijde ještěrka při tomto úkonu o nějaké znatelné množství krve. Nový ocas už má ale daleko jednodušší vnitřní stavbu. Místo páteře je vystužen jen chrupavkou. I když samotné odvržení ocasu ještěrce spíše pomůže, než ublíží, následné dorůstání nějakou dobu trvá. Ještěrka je zranitelná a pokud se vše sejde ještě s obdobím hladu, může ještěrka i tak zemřít na nedostatek živin. Obnova ocasu je zkrátka energeticky náročná. Zajímavé je, že ještěrky chované v teráriích a zvyklé na člověka mohou získat ve svého majitele velkou důvěru. Pak si je můžete brát do ruky, chytat za ocas a nikdy ho neodtrhnou. Co na tento obraný mechanismus ještěrek říkáte? Viděli jste už někdy odvržený ocásek nebo ještěrku bez ocasu? Holky a kluci, pokud chcete o tom, proč ještěrky odhazují ocas někomu vyprávět, ale nestihli jste si všechno zapamatovat, tak nevadí. Už teď si to na webu Rádia Junior můžete poslechnout znovu, kolikrát chcete. A pokud i vás napadá nějaká super zajímavost, tak mi určitě napište a váš tip se objeví v nějakém dalším dílu z výdavce. Tak ahoj.